Chcete proměnit obyčejné tričko, tašku nebo polštář v originální kousek? S textilními spreji Cadence to zvládnete během chvilky. Tyto spreje jsou skvělé, hlavně pro rychlé barvení větších ploch. Barva se nanáší rovnoměrně, krásně se vrství a práce s ní je opravdu jednoduchá. Klasické odstíny jsou průhledné, takže nejlépe vyniknou na světlém textilu, kde vytvoří jemný a moderní efekt. A co když chcete tvořit na černém nebo tmavém oblečení? Žádný problém. Stačí sáhnout po speciálních sprejích na tmavý textil. Díky jemným perleťovým částicím získá barva skvělé krytí a na tmavém podkladu doslova zazáří. Můžete vytvářet šablony, barevné přechody, originální vzory nebo dát nový život starému oblečení. Fantazii se mezi nekladu. Jen nezapomeňte na jednu maličkost. Po každém použití důkladně otřete ventilek. Předejdete zaschnutí barvy a sprej vám bude spolehlivě sloužit i při dalším tvoření. Objevte textilní spreje Cadence a proměňte každý kousek látky v malé umělecké dílo.